První věc, kterou bych chtěl sdělit, je, že meditace by měla být tou nejlehčí věcí na světě. Jednoduše uvolníme své tělo a uvolníme mysl. Spousta lidí na západě si myslí, že vědí, jak uvolnit tělo. Někdy ale ani své tělo nedokážou uvolnit, protože jsou napjatí. Tělesné části uvolňujeme kombinací všímavosti společně s laskavostí. Co tím myslím? Všímáme si tělesných pocitů a celé tělo pozorně vnímáme. Čím více tuto meditaci praktikujeme, tím vnímavější jsme a všímáme si různých pocitů bolesti, nebo naopak uvolnění a dalších pocitů, které si za normálních okolností vůbec neuvědomujeme, jelikož jsme obvykle zaměstnáni něčím jiným. Proto si jich nyní budeme všímat. Na začátku zavřeme oči, jelikož nám to poskytne v mozku více prostoru, abychom mohli vnímat různé pocity, poslouchat zvuky, a náš mozek se nemusel zabývat zpracováváním zrakových podnětů. Takže jakmile zavřete oči, získáte více prostoru k vnímání. A jak budete vnímat své tělo, přidáte nádhernou věc, která se nazývá laskavost. Tak vaše tělo začne relaxovat. Je-li to opravdová laskavost, tělo začne relaxovat a vy cítíte podobné pocity, jaké znáte i z jiných situací. Tělo se uvolňuje. Z tuhlé oblasti se povolují, mizí napětí a všechno ve vašem těle se stává volné, lehké a pohodlné. Všímavost vám dodá zpětnou vazbu a vy ucítíte, ano, tohle je relaxace. A relaxace je velmi příjemná. Zároveň jistě víte, že tento stav prospívá vašemu zdraví a celkové pohodě. Takže všímavost vám poskytne zpětnou vazbu. Laskavost vykoná tu práci k uvolnění těla a dá vám příjemný pocit relaxace a klidného těla. Můžete si to vyzkoušet a myslím, že budete souhlasit, že je to báječný pocit. Někdy musím lidem připomínat, jaké to je být krásně uvolněný. Můžete si představit, že jste si zrovna byli zaplavat, nebo si lebedíte na dovolené, na pláži, byli jste v lázních, na masáži, nebo jste se třeba zrovna probudili v sobotu ráno ve své útulné posteli a máte před sebou celý víkend. Nemusíte nic dělat a cítíte se příjemně a v ohromné pohodě. Ta pohoda, to útulné místo, ta teplá útulná postel, když vás nic nebolí. To jsou pocity, které zažíváte, máte-li uvolněné tělo. Během meditace použijeme stejnou metodu relaxace k uvolnění našeho duševního světa. Jakmile máme uvolněné tělo, přejdeme k uvolňování duševního světa. Stejně jako jsou bolesti a rány v našem fyzickém těle, nachází se také v duševním světě. Snažíme se je uvolnit. Tyto bolesti a zranění v našem mentálním světě jsou ve většině případů způsobené něčím z naší minulosti nebo naopak budoucnosti. To je ta první věc, kterou potřebujeme uvolnit. Nechat plavat vše, co se nám kdykoliv dříve do této chvíle stalo. Všechno, co se přihodilo předtím, než jsme vstoupili do těchto dveří, necháme zmizet. Ve skutečnosti to není tak těžké. Abychom dokázali minulost opustit, musíme si nejprve dát svolení pustit svou minulost z hlavy. Musíme pochopit, že je to správné, že se smí pustit to z hlavy. Někdy jsme totiž v zajetí výčitek nebo hněvu a myslíme si, nemůžu to jen tak hodit za hlavu, to by nebylo správné. Ale prosím pochopte, že si zasloužíte trochu klidu. Takže to musíte odložit stranou. Už jsem říkal včera, že každý, kdo přijde do této místnosti, si musí venku zout boty. Pravou i levou. Přál bych si dát před vstup do místnosti 2 velké koše, nikoli však na boty. Do prvního koše byste odložili celou svou minulost. Dali byste ji do tašky s vaším jménem a nechali byste ji před dveřmi. Na konci meditace, až půjdete domů, byste si ji zase vzali.
Stejně tak vaši budoucnost, veškeré obavy a naděje, veškerou úzkost a plány, všechno to, co plní vaši hlavu napětím. Odložte to venku do tašky s vaším jménem a nápisem budoucnost. Až půjdete ven, tašku si zase odnesete. Avšak v této místnosti je zakázáno volat z mobilů, je tu zakázáno kouřit a pít alkohol a zakázáno přemýšlet o minulosti nebo budoucnosti. Možná bychom tu mohli dát 2 velké červené přeškrtnuté značky. Je zakázáno vnášet minulost nebo budoucnost do meditačního sálu. Hodit tyto 2 věci za hlavu určitě zvládnete, budete-li skutečně chtít a uvědomíte-li si, že opustit minulost i budoucnost, které ruší váš klid a brání vám se uvolnit, není zas tak těžké. Možná jste někdy vyrazili na dovolenou a řekli jste známým, jedu za exotikou na ostrov Rottnest, nedaleko Perthu nebo někam jinam. Chci od všeho zmizet. Ale co se vám pak nestane? Zjistíte, že už tam vyrazila polovina Perthu, takže před ničím neuniknete. Ale pokud by se vám podařilo najít skutečně odlehlé místo, jako je třeba náš klášter nebo meditační centrum, a vy pocítíte, že jste dokázali před vším zmizet, před čím se vlastně snažíme zmizet? Před vším, co nám působí stres a nedostatek uvolnění. A to je nejčastěji minulost a budoucnost. Takže toto je první fáze meditace, dát tohle všechno stranou. Vyzkoušet si, jaké to je, když všechno, co vám vrtá v hlavě, celé roky, nebo třeba jen dny a týdny, dokážete odhodit a vysvobodit se. Představte si, jaké by to bylo. Všechny problémy a obtíže, které jste doposud v životě měli, můžete úplně odložit. Pustit z hlavy a být osvobození alespoň těch 40 minut. Totéž, pokud jde o vaše obavy z budoucnosti. Nejlepší argument, který znám proto, abychom mohli budoucnost pustit z hlavy, je uvědomit si, kde se vaše budoucnost tvoří. Kdy je ta jediná možnost něco pro svou budoucnost udělat? Kdy to je? Právě teď. Svou budoucnost tvoříte právě v tomto okamžiku. Dokážete-li odložit svou minulost i budoucnost a zaměřit se na přítomný okamžik, na místo, kde se tvoří vaše budoucnost, zjistíte, že vaše budoucnost bude šťastnější, zdravější a úspěšnější, jelikož věnujete pozornost a děláte kroky v místě, kde se všechno odehrává. Jediným místem, kde můžete pro svou budoucnost něco udělat, je tady a teď. Dělám to skoro jako reklamní kampaň, abych vás přiměl vrátit se do přítomného okamžiku, abyste získali představu o tom, co je meditace. Je to duševní relaxace. Být tady a teď. Mnohem intenzivněji, než jste kdy předtím byli. Je neuvěřitelné, kolik lidí je stále myšlenkami někde jinde. Jsou natolik mimo, že život mezi tím běží, život ubíhá dny, týdny a roky a řeknete si, kam se to jen podělo. A to je dobrá otázka. Všechno uteklo, protože většinu života jste stále jen přemýšleli o něčem jiném. Vůbec jste zde nebyli. Takže zkusíme být tady, jak nejvíce to půjde. Jenomže být zde někdy nemusí být tak snadné, jak bychom si mohli myslet. Někdy si říkáme, proč pořád unikám do své minulosti nebo budoucnosti? Proč fantazíruju, sním nebo usínám? Proč to dělám? Důvodem je to, že spousta lidí se necítí komfortně. Být tady a teď je mimo jejich komfortní zónu. Všichni jsou skvělí v plánování. V tom jsou výborní, mají tlusté diáře, plánují, co budou dělat dnes nebo o víkendu. Všechno mají zmáknuté, mají seznam všeho, co a kdy musí udělat. Umíme výborně plánovat. Pokud jde o paměť, lidé si skvěle pamatují hlavně své špatné zážitky. Na ty dobré si až tak dobře nevzpomínají, ale na ty zlé v tom jsou geniální. Co si někteří lidé dokážou pamatovat 15, 20, 30 let. V čem ale moc zběhlí nejsme, je všechno odložit a jen tady prostě být.
Být v tomto okamžiku a zažívat život takový, jaký je. Takže abychom se dostali do přítomného okamžiku, vrátíme se zase zpět k metodě všímavosti a laskavosti. Uvědomujte si vše, co právě teď vnímáte. Jak se teď cítíte? Co právě teď zažívá vaše mysl? A za druhé, buďte ke všemu laskaví. Jste-li k tomuto okamžiku laskaví, věnujete-li mu soucit, zůstane s vámi. Jako váš životní partner nebo vaši přátelé. Nemáte-li partnera nebo přátelé, možná máte psa. Proč je váš pes s vámi rád? Protože jste k němu laskaví. Budete-li do svého psa kopat a nedáte mu najíst, jasně, že od vás uteče. Podobně jako váš partner, možná jste do něj kopali tak moc, že už utekl. Kdo pak by chtěl žít vedle někoho, kdo ho pořád sekíruje? Vedle někoho, kdo neumí být laskavý a vlídný. Proto pak usínáme, ztrácíme kontakt s přítomností nebo bloumáme v minulosti či v budoucnosti. Je to tím, že nejsme k přítomnému okamžiku dost laskaví. Takže ať se právě děje cokoliv, představte si, že otevíráte tomuto okamžiku své srdce, ať je jaký chce. Šumění větru. V dálce troubí auto. Někdo dělá hluk v místnosti. Ať je to cokoliv. Věnujte mu svůj nádherný soucit a vlídnost. Úplně ožíváte. Jste tady a je to skvělé. Přijmete-li tento okamžik s laskavostí a láskou, budete do něj vtaženi. Budete přímo zde a stane se zvláštní věc. Vždy, když jste k někomu laskaví, je pak s vámi rád. Jak často říkám, když se na mě někdo dívá a já se usměju, lidé mi úsměv vrátí. Usmějete-li se na tento okamžik, dáte-li mu trochu laskavosti, přítomný okamžik vám bude připadat jako nádherné místo k prodlévání. Stačí přidat soucit a laskavost a tím si darujete klid. Setrváte v této chvíli a nebudete ztrácet meditaci odbíháním do minulosti nebo budoucnosti. Přítomný okamžik bude s vámi, poněvadž jste k němu laskaví. Podobně jako když máte na zahradě ptáčky a krmíte je. Jste na ně hodní a oni se k vám pak každý den vrací. Nebo jste laskaví k toulavé kočce a ona si vás ochočí. Stejně tak jste-li laskaví k přítomnému okamžiku. Zůstane s vámi. Meditovat je pak velmi lehké. Stačí ke všemu, co pozorujete, přistoupit s laskavostí a soucitem. Věnuji se zde v zásadě jen první fázi meditace, ale je velmi důležitá, protože když se naučíte dobře si všímat a být ke všemu, co se právě děje vlídní, zbývající část meditace se již bude odvíjet zcela přirozeně a automaticky. V meditaci totiž nejde ani tak o to, co vnímáte, nýbrž jak to vnímáte a jak reagujete. Chcete se něčeho zbavit, chcete něco získat. Toto se děje, když přemýšlíte o minulosti či budoucnosti. Proto buďte prostě jen tady a teď, tak hluboko, jak jen je to možné, a buďte laskaví. Uvidíte, že mysl se sklidní. Přestanete skákat z místa na místo a myšlenky ustanou. Vemte si, o čem totiž nejčastěji přemýšlíme. Většinou o minulosti nebo budoucnosti. O přítomnosti se moc přemýšlet nedá. Je tady a než se nadějete, promění se v něco nového. Pokud doopravdy otevřete své srdce a svou mysl tomuto okamžiku, budete překvapeni, co všechno se teď děje a jaká je to nádhera. Hledáme-li řešení v budoucnu, nebo snažíme-li se spravit svou minulost, zabředáme do stále větších problémů. Jsme ve stresu a kazíme si zdraví. Tak nechme budoucnost i minulost být. Nechme to vše na pokoji a buďme laskaví k této chvíli. Nejen, že tím ožijeme, ale také zjistíme, o co všechno jsme v životě přišli proto, že jsme nebyli zde. Takže během této meditace se nebudeme snažit nikam dostat. Nebudeme usilovat o dosažení žádného cíle. To by byl jen další stres.
Naším cílem v meditaci je být tady v každém okamžiku. Být zde mnohem intenzivněji, než jsme kdy v životě byli. Takto budete v životě neuvěřitelně bdělí. Poznáte, jak přichází klid. A příště vám povím, jakou obrovskou energii a štěstí vám může přinést meditace. Uvědomíte-li si, kolik energie promrháme bloumáním v minulosti nebo v budoucnosti tím hloupým přemýšlením? Kolik nám to vysaje duševní energie? Kdybychom jen uměli ten proud zastavit, jako když ucpeme prasklinu v přehradě. Přehrada se brzy naplní a možná i přeteče. Mysl bude velmi mocná, plná energie a štěstí. To je jedna z nejúžasnějších věcí na meditaci. Když se do ní pořádně dostanete, budete překypovat radostí. Budete zažívat neuvěřitelné stavy extáze bez jakýchkoliv drog. Zcela přirozeně tím, jak se energie vrací zpět. Takže dnes to bude velmi jednoduché. Uvolníme své tělo a uvolníme svou mysl. Bez jakéhokoliv napětí, bez jakýchkoliv očekávání nemusíte ničeho dosáhnout. Není tu nic, co by vás z minulosti trápilo. Všechno je pryč. Jste volný jako pták a můžete vzlétnout. O tom bude dnešní meditace. Tak, jste připraveni vzlétnout? Nebo všichni spíte? Výborně, někdo tam vzadu přikyvuje, takže mě asi slyšíte. Tak, pokud je tu někdo trochu stuhlý, může se postavit a protáhnout si nohy nebo se trochu rozhýbat, ať se cítí v pohodě. Budeme totiž sedět v klidu asi 45, možná 40 minut. Takže si udělejte pěkně pohodlí a až budete připraveni, můžeme začít. Ještě připomínám, že ti z vás, kdo jsou úplní začátečníci a přišli na úvodní lekci, výuka probíhá v místnosti napravo. Zde totiž budeme meditovat 40-45 minut, tak abyste s tím prosím počítali. Pokud jste tedy připraveni, můžete zavřít oči. Teprve až zavřete oči, upravte svou meditační pozici. Při meditaci můžete sedět na židli, na stoličce nebo na zemi, v jakékoliv poloze, ve které je vám pohodlně, tak, abyste v ní vydrželi 40 minut a nemuseli se hýbat. Neexistuje žádná magická pozice, která by vyhovovala každému. Každý může mít svou nejlepší pozici. Takže se nedívejte na mě. Nedívejte se ani na souseda, sami si najděte pro vás nejlepší polohu. Abyste je mohli najít, zeptejte se sami sebe se zavřenýma očima, co můžu udělat, aby mi bylo pohodlněji. Jak mám lépe upravit nohy, hýždě, záda, ruce, krk nebo hlavu? Jak vše mohu lépe uspořádat, abych se cítil v pohodě a neměl v průběhu příštích 40 minut žádné problémy? Jakmile získáte odpověď, prosím, respektujte ji a udělejte, co je třeba. Cítím, že polštář, na kterém sedím, je na špatném místě, tak jej posunu. Teď je to lepší. Moje všímavost mi napovídá, že nyní je to pohodlnější. Co říká vaše všímavost vám? Můžete něco udělat, aby vám bylo pohodlněji? Jestli ano, tak to udělejte. Tím, že si uděláte pohodlí, projevujete svému tělu laskavost. Upravte ramena tak, aby se uvolnila a nebyla příliš stuhlá. Dbejte na to, ať vás nikde netáhne těsné oblečení. Všímejte si prosím svého těla, jak se cítí. Zkuste je co nejvíce uvolnit. Budete překvapení. Někdy si myslím, že tělo je uvolněné, ale pak mě překvapí, že se zaměřím na nějakou část a pomocí laskavosti ji uvolním ještě více.
Dokážu vycítit, které svaly jsou stále v napětí. Prosím, zaměřte se na ně a vnímejte to napětí. Můžete si představit, že tyto svaly na obou koncích napínají dvě neviditelná monstra. Pak si představíte, jak tato monstra, tito démoni mizí, pouštějí sval jako uvolněné lano a sval relaxuje. Nic ho už netáhne ani netlačí. Celý se uvolňuje. Všímejte si, jaký je to pocit. Najednou je tato část těla mnohem uvolněnější než dlouho předtím. Používám stejnou metodu pro jakoukoliv vnitřní bolest nebo podráždění. Možná jste měli nějaké zranění nebo nějaký vnitřní fyziologický problém, například bolavé koleno, břišní bolesti nebo něco podobného ve vás. Zaměřte se tam, vnímejte to a zkuste pomocí své vůle zrelaxovat. Buďte laskaví a nechejte odeznít napětí v daném místě. Nemějte strach. Prostě to nechejte být. Nechejte, ať se vše uvolní. Vaše všímavost dokáže zaregistrovat dokonce i to, jak se relaxují vnitřní orgány. Bolesti se zmírňují a nejsou už tak ostré. Výborně. Učíte se vědomně uvolňovat vnitřní části svého těla. Funguje to. Tělo začíná cítit klid a pohodu. Je uvolněné a šťastné.
Až bude vaše tělo pořádně uvolněné, teprve pak je nechte zmizet. A teď zkuste uvolnit váš duševní svět. Nejprve tím, že opustíte svou minulost i budoucnost. Možná vás o víkendu čeká hodně práce nebo úkolů, ale teď není vhodná chvíle něco plánovat. Jen by vám to zamotalo hlavu a bránilo užít si tento okamžik, být tady a teď. Stejně tak všechno to, co se vám přihodilo v minulosti. Veškeré vzpomínky, ať dobré či zlé, teď není ten správný čas o nich přemýšlet. Byla by to jen další práce. Nyní ale máme relaxovat. Rozhodněte se všechno hodit za hlavu a být volný. Jaké to je, když vás netíží minulost ani budoucnost? Když jste jen tady a teď, posloucháte šumění větru, vnímáte teplo ve svém těle, jste prostě zde. Co zrovna vnímáte? Co je to? Nebojte se přítomného okamžiku. Přijměte ho. Může vám připadat trochu nezvyklý, ale to vás navštívilo štěstí a klid, kterým říkáme tady a teď. Ať zažíváte cokoliv, ať vám tato chvíle připadá jakkoliv zvláštní, věnujte jí veškerou laskavost a soucit. Jako by to bylo opuštěné kotě nebo pes nebo poraněný ptáček ve vaší zahradě. Věnujte tomuto okamžiku veškerou péči. Otevřete své srdce všemu, co zrovna teď zažíváte. Poznejte, jaké to je poslouchat, cítit, vnímat.
Prostě být tady. Zkuste zabránit tomu, aby se vaše mysl někde toulala. Buďte jen v tomto okamžiku a buďte laskaví. Poslouchejte, jak zpívají ptáci. Vnímejte svůj vnitřní klid. Pokud se vám nedaří přestat přemýšlet, můžete zkusit jednoduchou mantru. Říkejte si klid, klid, klid. Poslouchejte, co se stane, jakmile jedna myšlenka skončí. Co vnímá vaše mysl mezi jednotlivými myšlenkami? Klid. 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 Zkuste si jej dotknout, ucítit jej, přivonět k němu.
Soustředit se na přítomný okamžik vám pomůže také sledování dechu. Zeptejte se, teď vdechuji nebo vydechuji. Jak to vnímáte? Všímejte si jakéhokoliv pocitu, který vám říká, že vdechujete nebo vydechujete. A zkuste tím pocitem naplnit vaši mysl. Jako byste seděli na pláži a pozorovali vlny. Vlna se jemně zvedá a jemně odchází. Sledujte svůj dech, jemný nádech, jemný výdech. Naplněte mysl tichým rytmem vaší životní energie. Vdechujte do těla kyslík, vydechujte z plodiny metabolismu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Buďte vlídní v tomto okamžiku.
Blíží se konec naší meditace. Jak se cítíte? Jak klidná je vaše mysl? Je klidnější, než když jste začínali? Takto se učíme oceňovat výsledky meditace. I když si někdy myslíte, že se vám meditace moc nedařila, přesto cítíte více klidu a jste uvolněnější než na začátku. Učíte se, jak být tady a teď. Nyní 3krát zazvoním na zvon. Prosím, poslouchejte každé zvonění. Až dozní 3. úder, bude to signál vystoupit z meditace. Až po 3. zazvonění. Výborně. Takže nyní, po skončení meditace, je příležitost klást vaše otázky k meditaci. Během dnešního kurzu jsem kladl důraz na přítomný okamžik a na to, jak v něm setrvat, což je nezbytnou součástí meditace. Dále jsem mluvil o tom, proč se nám někdy nedaří zůstat v přítomnosti a co nás od ní odvádí. Takže toto se učíme a zjišťujeme, že v přítomném okamžiku není možné setrvat pomocí vůle. Naopak musíme se naučit si přítomného okamžiku vážit a setrvat v něm pomocí laskavosti a soucitu. Vlídností, podobně jako když jste k někomu laskaví a ten člověk pak s vámi pobude rád. Jste-li k přítomnému okamžiku laskaví, zůstane tu s vámi. To je tajemství toho, jak sklidnit roztěkanou mysl. Takže má, prosím, někdo nějaký dotaz nebo komentář k dnešní přednášce? Dotazy jsou zdarma. Faktem je, že bychom možná někdy měli někomu za první dotaz zaplatit my, aby se prolomily ledy. Protože dobře víme, co se obvykle stává. Přednášku ukončíme, poněvadž nejsou žádné dotazy, ale hned poté se tu vytvoří dlouhá řada lidí, kteří se chtějí na něco zeptat. Něco tady nehraje. A víte, co se stane? Když se lidé ptají individuálně na své dotazy, všichni se ptají na to samé. Přijde první člověk a zeptá se, ale já vždycky usnu, co mám dělat? Přijde další a ptá se, bývám ospalý, co mám dělat? Přijde třetí a řekne, mně se chce spát. Tak prosím vás, ze soucitu ke mně, abych to nemusel říkat vícekrát. Máte-li nějaký dotaz, ptejte se teď. Páni, buď všichni spíte, nebo jste všichni hluší, nebo jste už všichni osvícení. A díky, Jay. To je zajímavý dotaz. Co bych poradil těm, kteří bývají ospalí? Tak za prvé, je to úplně normální. Protože když meditujete, relaxujete, mozek si řekne, konečně můžu trochu vypnout. Takže za prvé, nechejte prosím svůj mozek na chvilku trochu vydechnout. A pokud budete ospalí, nic si nevyčítejte. Nemusíte se cítit špatně, je to v pořádku. Jednoduše to přijměte a buďte k sobě laskaví, i když jste ospalí.
Tím, že se nebudete o nic snažit. Tím, že ten stav zcela přijmete. Tu ospalost, ten klid, zjistíte, že se vám energie vrací. Podobně jako ranní opár mezi kopci. Jakmile vyjde slunce, mlha se rozplyne a je zase jasno. Tím sluncem je vaše všímavost. Tím teplem laskavost. Únava se rozplyne. Budete-li se však snažit s únavou bojovat, budete se jen nořit čím dál hlouběji a budete plýtvat energií. Takže když jste ospalí, když jste unavení, alespoň trochu odpočíváte a moc nepřemýšlíte. Největší problém totiž je, když lidé pořád jen přemýšlejí. V té fázi jste většinou na začátku meditace a jakmile přestanete přemýšlet, objeví se únava a ospalost. Ale nakonec se mysl sklidní a současně je velmi všímavá, takže je to úplně normální. Jinými slovy, vůbec se tím netrapte. Tak tohle je moje rada a děkuji za dotaz.